Pokračujeme ve vysílání studia Blesk, které je dnes věnováno osobnosti a památce Karla Gota, který zemřel přesně před rokem. A naším dalším hostem je zpěvák Pavel Vítek. Ahoj Pavle, já tě vítám u nás ve studiu. Ahoj, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi si na nás našel čas. Já jsem se tě pozval, protože jsi jeden z těch lidí, který měli možnost se s Karlem setkávat celá dlouhá léta. Ale já bych samozřejmě začal Úplně v minulosti, ještě než jste se s Karlem Gotem seznámili osobně, jaký je tvůj, řekněme, divácký věm z Karla Gota? Kde si ho poprvé zaznamenal, jeho písničky a jeho osobnost ve veřejném prostoru? Karla Gota jsem zaznamenal poprvé jako úplně malý kluk, bylo mi asi pět nebo šest let a, a, a nějak si mě přitáhnul ten jeho hlas a, a přitáhli si mě jeho písničky. A já, protože jsem tenkrát snil o kariéře zpíváka, tak já jsem se je poctivě naučil a <coughs> když třeba nepřišla paní učitelka do hodiny, tak já jsem vlastně, moje první koncerty vlastně probíhaly ještě <laughs> v základní škole, kdy jsem spolužákům u tabule prostě zpíval svý mini koncerty. Pak jsem si za první vydělaný peníze koupil tenkrát strašně populární single Karla Kávu si osladím. Mm -hmm. A samozřejmě jako malý kluk jsem nikdy nedoufal, nebo ani si bych tomu ani nevěřil, že se mi jednou tenhle ten klukovský sen splní, hmm. že se tím zpívákem stanu a že se s Karlem vlastně i osobně seznámím a nejen, že seznámím, ale i s přátelím. Hmm. Takže já si vlastně jako malej pamatuju hlavně krásný hlas, nádherný písničky a takový zvláštní náboj, který mě možná ovlivnil v tom, zcela určitě, že jsem se vlastně začal o tu hudbu a o tu pop music zajímat víc. Hmm. Mimochodem, když si těm spolužákům zpíval nějaký písničky, bylo tam teda něco z gotova repertoáru a jaká ta písnička třeba tě tak zaujala, že se si naučil v dětství? Já si pamatuju, že jsem uměl Hey, hey baby, láska bláznivá, mm. později kávu si osladím, mm. že prostě já jsem miloval jeho repertoár. Mm. Prostě v něm bylo něco něco takového tehdy už nadpozemského, co, co mě lákalo v těch písničkách jo? a měl jsem místo mikrofonu, <laughs> jsem měl švihadlo, <laughs> to byl jako ten mikrofon a přída vždycky musela tleskat, ale ona tleskala, protože se jim moje, moje interpretace líbila, tak já to měl fakt nadřený. Ale jednou přišla paní učitelka suplovat, dřív teda, než, než, než skončila moje produkce, a já to ani netušil, protože dveře jsem měl za zády a ona skutečně tu píseň v tichosti doposlouchala a připojila se k tomu potlesku. Takže to byly takové moje první dětský ovace. Když jsi potom později do té branže vstoupil, tak určitě to nebylo první den, co by si se potkal s Karlem Gotem. Jakou Karla v té branži předcházela pověst? Když jsem nastoupil do branže a vlastně a, naspíval svůj Jeden ze svých prvních songů, a to bylo písnička Má svůj dom, o tom, mm -hmm. že má 17, a stal se z ní během týdne, se z ní stal mega šláger, který rádi hraju dodnes, což jsem rád. Tak samozřejmě jsem se začal postupně na těch natáčeních seznamovat se svými kolegy. A potom, když ve vyprodané Lucerně, když se točili hity roku 1986, tak tam jsem se seznámil právě i s Karlem Gotem a to si úplně přesně pamatuju. Já jsem měl takovej, na sobě takový eh, bordo, kostým ověšený štrasama, což tenkrát byla eh, strašná móda. Všichni jsme byli takový novoromantičtí, takový, takový vymalovaný. A Karel za mnou přišel a ten kostým mi pochválil, mm -hmm. což mě překvapilo, protože to vůbec nemusel dělat. A eh, Udělalo mi to velkou radost a vlastně tam jsme byli představeni, tam jsme se mm. seznámili a pak už vlastně já mám pocit, že on měl ke mně vždycky takový trošku eh, skoro až otcovský vztah, protože on vždycky v nějaký době té kariéry přišel a buď mi řekl nějakou radu, nebo mě třeba pochválil, nebo mi třeba i něco vytknul, jako například s těma mýma vlasama. <laughs> Co ti vytknu? Já vím, <laughs> že jsi měl tehdy takovej, takovej osmdesátkovej účest, já se to vybavuju. Mně, když začaly ty moje dlouhé vlasy, které na mě všichni měli tak rádi, tak mě prostě začaly štvát. Tak jsem se, jak to člověk někdy má, prostě rozhod a během vteřiny a nechal jsem se ostříhat do hola. Mm -hmm. A točili jsme nějakou televizi a najednou e, vidím, jak ke mně jde známá postava, byl to Karel ale netvářil se tak přívětivě jako jindy. A to si úplně přesně pamatuju, přišel ke mně a říká, prosím tě, kde máš vlasy? a já, no tak Karle, já jsem si je nechal ostříhat. A říkal, proč? Co já bych dal za takový vlasy, jako máš ty? A ty si je klidně necháš ostříhat. a já jsem mu řekl, Karle, oni zase narostou. Ale Vysvětlil mi, že by člověk neměl měnit zásadně imič, mm -hmm. že by měl vlastně zůstat tím, kým je, tím, jak ho lidi vnímají, jak ho mají rádi. A na tomhle tom účesu do hola já jsem si ten a jeho reakci jsem si tenkrát vlastně uvědomil, že je dobrý se od něj učit. Mm -hmm. A pak už jsem nikdy takový eskapády a takový kotrmelce prostě nedělal. Prostě jsem takový, jsem zpěvák romantických písní, mám publikum, což jsou především ženy, takže už jsem potom do žádných takových prostě experimentu. extrému a experimentů nikdy nechodil. Hmm. To bych se byl býval zeptal, jestli jsi si od Karla vzal, co by profíká, nějakou takovou radu. Takže to bychom, to bychom shrnuli tady do toho, nebo je tam ještě třeba něco, co si od něj čerpal, co se týče Práce s hlasem, dýchání, vystupování, jednání s fanouškama. Je tam ještě nějaká inspirace pro tebe? Karel byl pro mě velmi inspirativní, protože když už jsme se potom znali, tak si přesně pamatuju, jak jsem zpíval pro Kapku naděje na nějaké vernisáži, ty peníze za ty obrazy pak šly na děti onkologicky nemocný a byla to taková akce prostě, kdy jsem zpíval takovou docela těžkou písničku z jednoho muzikálu, kterou čas od času zařadím do repertoáru a dva metry ode mě stál Karel Gott jako publikum a i když jsme se znali přece jenom zpívat před kolegou takhle zblízka, je to vždycky takový trošku, trošku zvláštní. Hmm. Ale já jsem si dával záležet a Řekl jsem si: Tak tohle teď nesmím pokazit, <laughs> to by byla vostuda? A dospíval jsem, lidi zakleskali, a Karel si mě vzal stranou a řekl mi větu, která mi nesmírně udělala radost mm -hmm. a byla pro mě ale i současně velmi zavazující. Karel mi řekl: Ty člověče docela vážně, slušně zpíváš. <laughs> A to ti mě udělalo takovou radost, že jsem si potom odvážil třeba se ho zeptat, když jsem začal nabírat takový ten repertoár vážnější. Hmm. Takový ten z těch muzikálů, ty kantýlenové melodie a tak potom, Tak vím, že mi třeba jednou vysvětloval, jak pracuje s tónem, hmm. jak to nechává rozeznít, jak to vlastně to tělo využije jako ozvučnou desku až dozad. A já jsem to pak zkusil. A zjistil jsem, že má pravdu, že mi to pomohlo. Karel mi taky třeba dával rady ohledně kostýmu. On byl vždycky úžasně prvotřídně oblečen, jeho kostýmy byly dotaženy do posledního detailu, což jsem mu taky vždycky pochválil. A on mi jednou právě dal takovou radu, které jsem se snažil držet, že když předstupuješ před lidi, kteří tě mají rádi, tak předstupuješ jako někdo. Splňuješ jejich představy. A ty ty představy nesmíš zklamat. Hmm. Ve svém chování, ve svém kostýmu, čili v tom, v čem před něj předstupuješ a pochopitelně v repertoáru. Karel měl kdysi takovou píseň Zůstanu svůj. <laughs> My jsme si z té písničky tenkrát trošku dělali srandu a říkali jsme Karle zůstaň. <laughs> Ale v podstatě ten text byl pravdivý hmm. a to je možná ten rys, na který se sptal, hmm. že Karel mě naučil, abych uměl zůstat sůly. Hmm. To je krásný. Jaký byl Karel jako člověk? Předchází ho pověst člověka sečtělýho, nesmírně laskavýho, vtipnýho? Člověka, který hrozně rád hovořil třeba o historii. Říká se, že měl rád takový ty až spiklenecký teorie, kdo vládne světu, jak, jaká kasta. Samozřejmě, že jsem během těch našich setkání vlastně měl šanci a možnost poznat Karla ze všech různých úhlů. To znamená, zažil jsem debaty o iluminátech o tom, jak svět ovládá prostě vyvolená vrstva lidí. Zažil jsem krásné e, povídání o hudbě, protože Karla skutečně měl rád hudbu, a žil hudbou. Ale musím říct, že jsem Karla vlastně měl tu čest poznat i osobně u něj doma. A e, tam jsem poznal, že byl člověk velice laskavý. A mě to velice překvapilo, protože jsem si říkal, to je krásný rys. Já mám rád laskaví lidi. Sám se snažím taky být okolí laskavým. A říkal jsem si, že to je úžasný, že po takové kariéře a takové slávě dokáže ještě zůstat svým způsobem, a to si myslím, že byla Karlova velmi silná stránka, a náboj, který on v sobě nesl, že zůstal v podstatě skutečně sám sebou. Že samozřejmě Přijdou drahé auta, přijde vydělávání peněz, přijde kariéra, přijdou Davy faninek a tak dále, ale on byl pro mě vzorem v tom, že přes tyhle ty všechny nástrahy showbiznisu se dá někde tady uvnitř zůstat tím, kým jsi, protože to je tvoje silná zbraň. A to jsem na něm velice obdivoval. Karlova taková opravdu megahvězdná doba jsou 60. a 70. léta. To je taková ta opravdu echt zlatá éra jeho. Ty seš, řekl bych, dítě 80. let. Ty jsi začínal na začátku 80. let, jestli si ano. dobře pamatuju. Když jsi se třeba měl možnost, možnost s Karlem bavit tady o těch 60. a 70. letech. Jak o nich Karel mluvil? Byl třeba nostalgický? Nebo co, co na tom vyzdvihoval na té době? Karel mi v podstatě potvrdil to, co říkali všichni, to, co mi říkala i Helena Vondráčková, Marta Kubišová, Vašek Neckář, Petr Janda a jiní a jiní, prostě, kteří byli v té době už slavní a se kterými třeba já jsem měl tu možnost se pak lidsky seznámit osobně. Hm. Že to byla ty šedesátky, že to byla úžasná jízda. Já jsem jim to vždycky nesmírně záviděl. Ono to bylo nejenom v hudbě, ono to bylo ve filmu, ve výtvarném umění vlastně. Celkově si myslím, že v životech lidí to bylo takový období renesance, než to potom ten 68. tady u nás utnul, tak to, byla, to bylo takový vzepětí, vznikaly obdivuhodné věci, vznikaly obdivuhodné osobnosti, hmm. které vlastně ovládly potom ten show business na několik dekád. Ale proč? Protože byli výborní. A já jsem rád, že jsem ty vzory měl právě z těch 60. let. A vlastně, já, když jsem začínal skládat hudbu a, a věnovat se vlastně muzice profesionálně, já jsem vždycky čerpal z 60. Hmm. Protože 60. to pro mě byla taková esence čistoty uh, stylový. Ty 80., ty kdy jsi se s Karlem seznámil, možná dokonce někdy konkrétně kolem toho roku 86, to byla doba, kdy si myslím, že se hudební vkus začínal trošku měnit. Možná o tom svědčí i to, že zrovna v těle letech Karla tu přeskočil Mekyš Birka ve Zlatém Slavíku, tu Dalibor Janda. Pocitoval ty si jako zástupce té mladé generace, že... Nebo takhle, vnímal jsi i v těch osmdesátkách Karla jako absolutní top český pop music? Já jsem vlastně Karla vždycky vnímal jako absolutní top hmm. český pop music. Za prvé to dělal už opravdu dlouho, za druhé to dělal velice dobře, za třetí e, proslul i e, v zahraničí při nejmenším v německy mluvících hmm. teritoriích, kde skutečně kraloval hit parádám e, opakovaně, takže když si vezme, že vydal jenom u Polidoru přes 50 Alp a tak dál, takže já jsem ho vlastně vnímal jako takovou mimořádnou superstar. A vlastně, i když ho někdo tu a tam třeba přeskočil dočasně, tak vlastně on byl pro mě vždycky takovou konstantou. Hmm. A ono to tak bylo i pěstovaný, protože třeba byl vánoční nebo silvestrovský program, všichni jsme zpívali jednu píseň, ale na závěr přišel Karel a zaspíval tři. Takže já myslím, že. On si velice hlídal tu svoji, tu svoji, výjimečnost a tu svoji pozici, kterou mu vlastně, kterou si vydobil. A já se mu vůbec nedivím. Osmdesátky to byla i poměrně, aspoň já se to tak idealizuju, divoká doba plná večírků, mejdanů. Řada tvých kolegů se tady zmínila, jaký byly s Karlem senzační. Třeba Jitka Zelenková hodně vypráví tady na to téma ráda. Ty jsi s Karlem prožil nějaký mejdany, večírky, bujarí? Já jsem jednou Zažil s Karlem Gotem, s Karlem Svobodou, s Vendulou, s Helenou Vondráčkovou a Michalem a Zítkou Zelenkovou. Jsem zažil dokonce e, mejdan, který trval dva dny a vzniknul velmi nevinně. E, vzniknul vlastně u Heleny na zahradě, pak se přejelo do Jevan, tam se pokračovalo, ale vlastně já jsem pak ještě odjel odehrát představení bídníku a zase jsem se na ten Mejdan vrátil. A tehdy jsem vlastně i uh, jsme s Janisem uh, u Karla, uh, už tehdy s Ivanou, uh, ve Vile v Ivanech uh, přespali, uh, protože už jsme se nemohli prostě uh, vrátit autem domů. Ale bylo to bezvadný Mejdan, protože byla spousta legrace. Opravdu uh, bylo to úžasné. A nebylo to o tom, že bychom se nějak holdovali alkoholu, spíš to bylo o, o tom, že se říkalo tuny skutečně historek o, o, o kdekom z branže, prostě probralo se první, poslední a když už potom teda bylo jasný, že v těch jevanech přespíme, tak si pamatuju, Kdy Karel šel do koupelny první, protože tam byla tehdy jedna a já si pamatuju, jak tou chodbou znělo Koupelna je volná. A to znamenalo, že se můžeme taky osprchovat. My jsme měli svoje patro a ráno, a to mě na tom překvapilo, ráno nás čekala absolutně luxusní snídaně, kde bylo ovoce, Nechápu, kde to ten Karel vzal. U čerstvě upečený koláče. Všechno, na co si vzpomeneš. Džus, kafe, čaj, prostě takováhle hora jídla. A Karel nás takhle přivítal, když jsme se teda konečně probrali, že teda jdeme na to snídaní a říkal, kluci, nechte si chutnat. A já jsem ho vlastně poprvé zažil jako hostitele. Starostlivýho, laskavýho, velice takovýho... On prostě chtěl, aby jsme se tam cítili dobře. No. Hmm. A to se mu povedlo, protože já málo kdy se zdržím na mejdanu přes noc. <laughs> Mimochodem, to mě přivádí k otázce. Několikrát tady zaznělo během těch rozhovorů: Karla málo kdy viděl někdo opilýho. Já si taky nepamatuju, ale tak ono, já myslím, že to jsou trošku zkazky, co se o nás povídají, protože my většinou jsme tak vytížený, že. Uh, my se může malinko ovínit. Hmm. A to si pamatuju, že jsme na několika akcích určitě se takhle setkali, když je tý branže pohromadě hodně, ale jako uh, já nemám rád opilost ani u, u jiných, hmm. ani u sebe. Já mám daleko radši, když se tak jenom tak jako popí a je u toho legrace a člověk se prostě vlastně tím večerem ne propí, ale probaví. Hmm. Prosměje. A Karel byl, kromě toho, že byl výborný hostitel, tak jeden z rysů, který mě velice překvapil, že to jsem o něm netušil, dokud jsem ho nepoznal osobně, on byl nesmírně vtipný. Hmm. On uměl zdánlivě banální situace komentovat velice vtipně. A pak, a to nechápu, protože já vtip neudržím, já ho slyším, zasměju se, ale už za tři minuty o něm nevím, Karel ovládal stovky vtipů, který uměl výborně vyprávět. Hmm. A já jsem byl velice vždycky věrný posluchač, protože <laughs> já se bavím rád. A on je skutečně uměl říkat. Hmm. Já se taky vtipy nepamatuju. To je obdivu, pro mě obdivuhodný, kdokoliv, kdo si pamatuje víc než dva nebo tři vtipy. Já to nechápu, on jich skutečně uměl, uměl, uměl mraky. Změnil hmm. si písničku Zůstanu svůj a i Karlovu radu Zůstat svůj. Uh. 80. léta si myslím, ještě nebyla doba, kdyby byla, Bůh ví, jak přáno, odlišný sexuální orientaci. Karel, věděl třeba, že randíš s klukama? Karel určitě věděl jednu věc, že uh, randím se nisem. <laughs> <laughs> že jsme si blízko, že vlastně máme vztah. A um, v podstatě Bral to, on tím, jak hodně cestoval po zahraničí a byl takový trošičku, přece měl ten rozhled, hmm. když cestuješ, tak máš ten rozhled prostě větší. A on byl i velice tolerantní osobou v životě. Myslím si, že vždycky zastával prostě názor, aby každý si žil ten svůj život tak, jak on sám chce. A když jsme potom vlastně Karla pozvali na náš svatební obřad na Karštejn. Máme tady ano. snímek z jeho. <laughs> tak Karel, kromě toho, že nám zaspíval nádherně, e, zaspíval e, ukážu ti cestu rájem, e, což e, mě potěšilo, tak e, on nám vlastně e, popřál na cestu do života, na společnou cestu do života nám složil takový vlastní vinšování. Žijte tak, jak je vám vhod, to vám přeje Karel Gott. Tím mě naprosto dostal. <laughs> Vzpomínáš si tady na ten moment, co si co jsi, co jsi cítil, co si prožíval? Je to, já si nepamatuju, že by Karel Gott byl na mnoha svatbách svých kolegů. Mě udělal velkou radost, že si udělal čas, přijel. Přesto, že tam tehdy bylo 300 hostů, byl tam prostě od Karla Svobody přes fotografa Jana Sautka, já nevím na koho, Láď už tadyhle prostě na koho si vzpomeneš, Monika psalam, všichni prostě naši kamarádi, Jitka Ilona Čáková, to bych mohl jmenovat celý ten seznam, ale speciálně, že si Karel udělal čas a přijel zaspívat a ještě nám takhle hezky popřál, tak to byl vlastně pro mě jeden z nejhezčích dárků. Karel hmm. byl velký pejskař, měl e, zlatého retrievera Stelu. A já vím i o tobě s Janisem, že jste velcí pejskaři. Byla to třeba vlastnost, která vás taky pojela? Určitě, protože náš první pejsek, no pejsek, to 80-kilový tele Bulmastifa, e, který, který prostě samozřejmě byl, byl, byl jak naše dítě, že jo. Tak e, když jsme ho nechtěli nechávat doma samotný, jo, tak jsme ho samozřejmě brali, než jsme mu pořídili druhýho, tak jsme ho brali na natáčení, aby nebyl doma sám. A točili jsme něco s Karlem a e, to bylo úžasně vtipný, protože já jsem přišel za Karlem a řekl jsem mu, Karle, já bych ti někoho rád představil. A Karle, no samozřejmě, ano, ano. A já jsem řekl, tohle je náš bulmasty Mario. A já si pamatuju, jak ten Karl tomu, tomu štěněti už tehdy obrovskýmu podal ruku a ten z něj byl úplně auf, ten náš pejsek, vycítil, že má Karla rád psi. A on mu říkal, tak ty jsi Mária, a říkal, ať nám dělá samou radost. Uh, byl, byl pejskař, měl rád psi a já si myslím, že to každý, kdo uh, tenhle ten rys v sobě má, tak... Já podle toho rozeznávám lidi, protože kdo má rád psy, tak má rád i lidi. Je to pravda, já si to myslím Aha. taky. Celá řada zpěváků přebírala písně Karla Gota a zpívaly jeho písničky. Ale ve tvém případě je to trošku naopak. Já mám pocit, že naopak dvě tvoje písničky se objevily na jednom z posledních alb Karla Gota. Jak k tomu došlo? Došlo k tomu tak, že si Karel ty písničky vybral, zřejmě je ode mě slyšel a mě to, přiznám se, udělalo velkou radost a ještě větší radost mi udělal takový rys kolegiality, který se tak úplně nenosí, nemusel to dělat, ale zavolal mi, že se mu tyto písně líbí a jestli bych proti tomu nic neměl, kdyby i on je naspíval. A já jsem na to tehdy odpověděl, že naopak, že budu velmi poctěn, a že budu velice rád. Stejně tak, jako když jsem já později půl roku kraloval na hitparádách, a není to tak dávno, je to pár let, s písničkou Když milenky pláčou. A vlastně jsem si tak splnil takový svůj klukovský sen, že jsem z jednou z Karlových písní se probojoval na čelní místa e, rádiový hitparád. A já si myslím, že tenhle ten rys mezi kolegy, že je velice hezký, ale současně musím říct, je velmi vzácný. Hmm. Stíská se ti po něm? Musím říct, že se mi po Karlovi stíská. Že pořád jsem ještě nestrávil nebo, nebo nějak nezžil se s tím faktem, že vlastně už tady není, že už mi nikdy nic neřekne, že už se s ním nemůžu poradit, že si vlastně spolu už ani nikdy nezaspíváme, ale pak si říkám vždycky, že všechno je, jak má být a že vlastně po něm zbylo tolik, skutečně kvanta tuny krásných písní, že to je vlastně, jako by tady byl pořád. Co dodat? Hostem studia Blesk byl zpěvák Pavel Vítek a vy nás sledujte dál. <klik>